takže vstoupili jsme do komunity služby Steam. Steam s tím, že budeme hrát nějakou hru. A tato se teda jmenuje Silence of the Sleep a po delší době se prostě něco zkouším hrát. Já jsem dala tu hlasitost, nevím, jak to bude. Jestli to takhle stačí, tak snad jo. Pán, děláme continue. To já už to mám teda rozehraný nějakou dobu. Skončila jsem tady u chapter 2 asi, nebo nějak tak. A teďkon už mi tady začíná čísovat jako nějaký bubák. Co jako není zrovna jako lehký setřást. Vůbec nevím, co mám dělat, vůbec nevím, kam mám jít, nebo tady teda jo, better be careful, dobře no. Takže tady nějaké jako hajdování, pak tady musíte zadržet jako dech, tady jako udržet tu zelenou blechu v tom rámečku nějak. A teďkon se tady vždycky stane to, že jako za chvilku tady budou jako nějaké takové jako zvuky, které jako by, tak teď to probliklo, ano, signalizujou, že jako bubák je na cestě chasing me, jo. Tak, tady jsou dveře. Vládá se to hrozně teda. Musím chvilku jako poslouchat, no to je to taková trochu nuda. Hororové hry říct, že je to nuda. No dobrá. A už to bude, nebo? To neslyším, protože musím poslouchat ještě sebe. Lehce. Já nevím, už? Tak, teďko. Slyšíte, tam je takový... Ježíš, tak já nevím, jestli jde, nejde, tyva. No každopádně, tady jsme se měli jít jakoby schovat. Teď když zalezeme, musíme mít zasnutou tu baterku, že jo, aby nás jako neviděl, nebo jako... Takhle jsme se tam jako schovali za ty bedny, tyva. Tak jako si říkám, jsem myslela, že ta postava někde přijde, někdy si dřepne, vleze pod nějaký stůl nebo něco, že jo, tam je kdyby uvidíme a ten bubák může úplně chodit. A on je tady! Ty vole, to se mi nikdy nestalo, že by přišel až sem. To je bomba, ani jsem nemusela zadržet dech. To bude tím, že jsem tam vlezla a zůstala jsem otočená zádama k němu, že? Takže jsem ho neviděla, takže vlastně jako nebyl nějaký jako... se nehroutil, že jo, tak jako ten dech asi kontroloval, nebo nevím. Ať jsem zapomněla, co jsem chtěla, to je jedno. No, takže jakoby ještě tak jako chvilku počkám. Vylezu, tak snad už tam nebude. Myslím, že ho rozvidit, jakoby. Ba, není slyšet nic, tak jako... No, dobrý. Teďko je tady to, že jako on se tady může kdykoliv spavnout, že jo. Začne vás jako honit a... No, já to mám jako, jakoby tady tohle procházím už asi po čtvrtý nebo po pátý, protože jsem vždycky chcípla. Pak jsou tam prostě schody. A nikde nic, všechno je pozamykaný a já nevím, vlaka mám jít. No, to je něco jako nakreslený, že jo, na mirroru tady, 265. Ne, ještě to pokračuje, nebojte. What the hell was that? No, tak let's see, 265-3581, no dobře. Teď jako by teďkon tady tak. Ne, to jsem nechtěla. Ne. Tady debilně si musíte otážit jak kokotí. Tady se zase neschovám, jestli půjde za mnou, tak... A jo, jde za mnou, dobře, takže jsem zase mnou. Mě z toho jebne, fakt tyhle to ovládání, je to debilně. Ne, nebudu se vymlouvat, nebudu se vymlouvat, prostě to neumím a nejde mi to. Bude asi tím, jak jsem dlouho nic nehrála, kurva, tak mi nic nejde. Jsem zvyklá, tady tu debilní ovládání a... No, honem. Vé, už zas dobrý, jako. A už jdeš sem, nebo?
druhou stranu. Já prostě držím, že ho čudlík doprava. On jde doleva. Nevím, ty vole, včet to budu pak stříhat. Asi v Movie Makeru. Tak. No, ješ, jupe. Tak. Tady si zalezem, zase to chvilku tady počkáme. Jak blbci. Fakt nikdy mě tam nepřišel. Už jsem se naskovala asi 4x vždycky. Nikdy mě tam nepřišel až teď. Bubák, ty ve. Becný. Je tu? Ty vole, fakt je tu zase. Tam je ještě fakt. Neudělá mi to nikdy, ty vole. Teď to natáčíme dvakrát po sobě. Jsem přišel, výborně. Jako oni jsou, tohle je ta chapter 2, nebo jakoby ta druhá, ta, že jo, a v té první. Ježíš, chapter, pane bože, jak se to přeloží, kapitola, do prdele, už to neumím, už umím jenom anglicky, česky, už moc neumím. A v té první byly takový, vle, to vypadalo jak takový ti borci z cirkusu, co chodí na těch chůdách, mají takový ty dlouhý nohy a mají tohle ten klobouk. Tak jsem se jim smála, va. Není to strašidelný, tyhle, nevím, co nám tam vidí strašidelnýho, bude se hrál na YouTube, byl to úplně vystříkaný chudák, mu to, ale mu to všecko teklo, ty sračky z toho a ze židle, já se tam musím jít uložit asi zas. No, už známe, next, a nic dalšího. Tak, a já si, tak jsem se chtěla. Tady můžete, tady nějaká taková jako feature v tom, že tady, když se vám objeví jako ikona jako oka nebo ucha, tak můžete koukat nebo poslouchat. Že, takhle jako koukáme, jenom prostě koukáme, furt nic nevidíme, furt musíme koukat, protože dokáž nic, jakoby jde to vylíst ven a jít někam, ale nevíte, kde co šlo. Tady je ten bubák, asi zatím jenom jeden. Já mám takový pocit, protože on vždycky vleze do té až teď on tam půjde. On jde totiž na druhou stranu zase. A až přijde sem, tak on musí zalíst do té místnosti, kde jsem předtím byla já, s kam jsem teď došla. A teď by měl jít levá doprava. A já musím rychle vylíst a utíkat prostě na tu opačnou stranu. Takže on jde teď sem. Já teď ale nevím, jestli se otočí nebo ne. Tady je zamčeno, tady je všechno zamčeno, tvoje, tak utíkám. Jo, tady. Tady musím jít sem naproti. Ježíši Maria. Ježíši Maria. Ah. Tak už prostě konec. Já ty vole, tam jsou prostě dvoje dveře. Já jsem zase zapomněla uložit. To prdele, už to hraju po 20. asi. Do you like to save? Ne. Ty vole, dořitě. Ano? Děkuju. Já prostě zmáčknu, půl hodiny se čeká a pak to teprve zapne tu baterku, ty vole. Já se z toho fakt poseru, to je tak debilní. Je to nuda jako prase, ještě se to blbě ovládá. Já musím být prostě opatrný, no. Hlavně pozor. Jebat, vole. Nasrat. Nasrat, vole, a zahrabat. Vole. Běž, kokote. Milionkrát, vole. Fůj do kolečka tu budu hrát, jak kokot. No. A teď pozor, jo. Připravte se. Jdeme zapínat. Teď to pravděpodobně prošmejdil. A půjde zase tam. Běž. No. A teďko, než jsou jo, ty dveře jsou totiž tady. No jo. Tady jsou taky nějaký dveře, jít locked, ano. Taky locked.
prostě nevím, kam se mám skovat. No, a už jde za mnou. A už jsem tady v říti. Tady už nemám. No, tady si můžu rozsvítit na to, jak mě zabije. Dělej. Nevidí. Pěkně to nakreslený. Je to takový neurčitý, já se to zbavím moc nebojím, když jsou takový jako divně neurčitý. Tyva, já fakt nevím, co mám dělat. Pej, jak to někdo může zahrát na první pokus, vole. Já už jsem tak ty vole debilní. Když člověk, že si to chce zahrát a když je to takový jako frustrující hrozně. Že to člověk prostě musí, já nevím. Ale k čemu tam bylo to číslo? To nad tím jsem začala přemýšlet až teď. No, pojď, vole. Pojď, neláká. Tě neláká ves. Nasrat, vole. Až to teprve jde, vole. Tak. There is, ano, 265. What the hell? Tak. Podíváme. Jediná vole místnost, kde jsem bezpečí. 2653581. Kdo si to zapamatuje, tebe? 2653581. 2653581. 2653581. To si nikdy nezapamatuju. Psat si to nebudu, to jsem moc líná jako prase. Dobrý, už to nečti. Tak se tady mrkneme. Tady máme, tady není nic, tady také nic, jsme na záchodě, no, tak co tady že by mohlo být. Tak se budeme dívat, s kam a kam půjde. Jde píče za zpátky. Ale jde, já si to půjdu uložit. No, abych si to neuložila špatně teda. No. Vej, jediný ty vole skurvený bedny, vole, tam. Já se jinak neskovám nikam. Už jsem zas zde, že už to zase probliklo. Tak se zase skováme, ty vole. Já furt piča, piča, kurva, kurva, matka, uklízej, uklízej. Tak a dost. Běž! Demente, vole. To je, ty vole, to je tak na piču, hra, to je toto, to je. No. Tak, teď se uvidí. He's chasing me. Tak a je po mně. Konec! Seru tady já na to. Hej. Nejdebilnější hra na světě. Já jsem si... Tyhle tehdy to hráli... Hrajete s Aliem, to je taková sračka, ale já tady to nepodporuju, mě to, ne, že by mě to nebavilo jako koukat na něco takového, ale tam je to takový jako, taky moc komerční. A já jsem to tam viděla a říkám si, ale to vypadá pěkně, že by jsem si to stáhla, zaplatila, že jo, za to. Je to takový jako, no jo, jako, jo, pěkný to je, no.
Ale že se z toho vloupne něco takovýho, to jsem nečekala. Děkuji, jako... Je to pěkně stylizované. Ale je to něco jako Super Meat Boy, musíte prostě na to mít nervy. A já ty nervy nemám. Já jsem prostě strašně ráda, když si tu hru zapnu a zahraju. Já nenávidím, když mě ta hra frustruje tím, že jako mi dává nějaké překážky, jako snaž se, že jo. Jako máš na to tohle, že jo, snaž se pořádně, snaž se víc, že jo. A prostě zkoušet poprvé, po druhé, po desáté, po dvacáté. Fakt už tady tohle jako reálné číslo za asi čtvrt hodiny, co u toho teďkon sedím, co jsem se tady zasekla na tady té pičovině, protože předtím jsem se tam zasekla na druhé pičovině, kde ta hra je strašně nedomyšlená. Tam prostě zase jo. Nebo jsem jenom blbá já. Protože asi všichni ostatní s tím problém nemají, nebo neměli. Ale dívala jsem se, musela jsem se prostě podívat na walkthrough, abych věděla, co mám udělat, a šlo jenom o to, že jsem se blbě postavila. Že jsem se vždycky k tomu člověku, nebo prostě tam se měla s někým kafrat, tak jsem se postavila přímo naproti němu. Ne, já jsem se měla postavit jakoby vedle a čumět na něho směrem. A v tom byl celý ten problém. Tyba. A tady tohle zase... jo, možná to ještě někdy pustím, ale myslím, že bych to jakoby na Steamu, že jsou ty doporučujete, nedoporučujete, palec dolů, palec nahoru, nějaká recenze, a ty recenze tam nepíšu. Já to mám jako tak hodnocení sama pro sebe, ale tady tohle jako je to pěkný, ale zase bych mohla soudit až po tom, co bych to dohrála. Jako v tuto chvilku bych prostě jedala jako thumbs down, že thumbs down, jak to řekne, že thumbs up, thumbs up, tak thumbs down, nebo thumbs down, no to je jedno, to zase přemýšlím na píčovinama, ale i kdybych to prostě měla někomu doporučit, tak řeknu, že ne. I když já jsem takový hrozný nervák, protože stejně teď jsem zkoušela jako chvilku. Můj mi tady dal Dead Space, tak to tady chvilku, nebo jako hrál to tady, já jsem na něho koukala. A pak říkal, já ti to tady nechám, že jo, když po ještí textu zahraješ, a teď jsem to prostě zapla, to ovládání. Myslím, že to je jednička, on říkal, že to je jednička je jako lepší. Nebo aspoň myslím, že říkal, že jednička je lepší, ale že se blbě ovládá. A já jsem prostě nervák, jak mi to nejde, tak s tím šlahnu a řeknu, že prostě ne. A s tím Dead Spacem jsem taky jako chvilku jsem tam něco střela, pak jsem nevěděla, že jak to člověk nehraje od začátku, tak neví, co na co má používat, tedy čudlíky na co. Teď jsem si říkala, jo, teďkon to musím jako tohle. A teď do toho měla jsem tam něco přitáhnout, tak až prostě na třetí pokus jsem zjistila, jak se to má přitáhnout, že jo, tak místo, abych do toho jako střílela, vyplýtvávala si ty náboje, že jo, a pak jsem do toho stejně střílela, protože jsem to chtěla zase odpinknout někam, už jsem to přitáhla, a jako pak se na mě vřítili bubáci, nekromorfové obecní, a bylo to všechno píči, protože jsem střela do toho tlustého, z toho vylezly ty malé mrtky, tak jsem si říkala, že je rozdupu, a oni byli vedle a já jsem jim začala, jako měla jsem zmačkat to Ečko, že je mám setřepat ze sebe. Já jsem je chtěla rozdupat, já jsem na ně chtěla jako spacem, že na ně jako hopnout, a on to nešlo, a pak se připlazil ještě jeden, co jsem ho nezabila, pak druhý, a pak na mě skočil, mě začal zobat někdo ze zadu, tak jsem jim utekla, a pak tam za mnou přišel ten, co tahá tu ruku, že má to obalený tím hnisem, a pak to vybuchne. A já jsem neměla prostě už žádné ammo, tak jsem jenom někam zdrhla, říkám, konec, spiný to, tady přileze, tady ten, a se nechám odbouchnout a seru na to. Takže to Dead Space, to mě někdy na jindy.
ale Silence of the Sleep, čili tady tato hororová plošinovka. Nebo asi teda. Myslím, že je to hororová plošinovka, já to jako nevím to zařazovat. Se v tom moc nevyznám. Ale já tady vidím v tom... Je to ten... Tady tom gifu, jak se hýbe ten stromeček, tak tam vidím ten přechod, jak kdyby to, kde je to statické a to, s čím se hýbe. To je taková... taková známá tvorba té animace. No, to je puk. Takže jako, kdybych to měla někomu doporučit, aby si to jako zahrál, že je to dobrý, tak jako bych řekla na tvé vlastní nebezpečí. Je to celkem nuda. Jako borec na YouTube toho fakt jako takový ježišmarja, oh my god, toto, že jo. Je to strašidelný tady, co to bylo, tam byl nějaký chlap se sekerou. Pěkný na tom bylo zatím akorát ty předěly, ty cutscény, jako, které tam byly asi dvě, tak jako ta... Je to takový trochu šiblý, že jo. Ty rozhovory tam jsou takový jako divný, jako v tom dobrým slova smyslu, že to do toho jakoby zapadá. Ale uvidíme časem a když tak prostě... Jestli to vůbec někdy dohraju, nebo jestli se někdy vůbec dostanu dál, jak se tady tohle, tak jako až potom řeknu jako definitivně něco jako jo nebo ne, ale teďkom pro tuto chvilku je to prostě pro mě zklamání zatím. Ale říkám, uvidím dál. Zatím to bylo takový celkem jako nezáživný, pomalý, ta koordinace toho pohybu, prostě to chození, to ovládání je takový jak jako nevloženě kostrbatý, že by to bylo jako by to mělo ostrý ty hrany, ale je to takový jako zakulacený, ale kulatý to není, jako nejde to moc dobře, to bylo jako je to takový jako, že potřebujete něco udělat rychle a ono to reaguje hrozně pomalu. Navíc, když se prostě chcete otočit, že jo, z toho jednoho dejme tomu, budu se řídit v ASD, teď jste na dvojitém V, že jo, chcete se otočit na S. Musíte napřed zmášnout Ačko nebo Dčko, abyste se mohli otočit na to Sko, kdyby prostě, aby ta postava koukala směrem na vás. A ten pohyb je takový prostě jako strašně, on je tam na výletě, jakoby. On tam jako tak jako v pohodě, že jo, to běhání je takový jako pak svižný, ale je to takový, jako by utíkal někde na pláži, jako slunce v zádech, že jo, a je to... No, radši už nic, já bych o tom jako vykládala dlouho a nikdo by se nedozvěděl nic novýho, takže to pro teď prostě utnu, teď si půjdu zahrát něco jinýho a nevím co, asi něco na uklidění, jak... Nevím, prostě co, budu si pustit písničky asi nějaké. Se podívat na nějaké rozumné videa, protože teď jsem si vzpomněla, to hrajete s Alim a zase mě chytá nějaká divná... Nic, dobrý. Takže tohle pro teď bylo Silence of the Sleep. Doufám, že to vyslovuju dobře. Jestli ne, tak se omlouvám. Tohle to bylo Silence of the Sleep a říkám teda někdy v budoucnu, možná dám nějaký koncový verdikt, pokud se dostanu někdy dál. Čest!